dělat nějaký. Terko, dej si kapuci. Co je tím? Když z něho jedno. Co to máš to ceplet? Já mám pejne. Bože, tvrdý co? Žádný si nás Oho. Jde na kontrolu. Ne, nepojďte tady. A já nevím, jak to máš. To tak včera bylo celé vaření, jo? Celé. Jo. Fakt? Že? A dneska to celý den. Jo. Jak mi to mikrofon pojma? Tak ty mi dáš tohle? Jo. Ne, on plní pobyt. Hej do piče. Hej do piče, můžu to já? Když mi 5 kilo. Za co? Jde